předseda českých ateistů o tom, jak pracovat s informacemi a jak si vytvořit názor. Tak já děkuju za uvedení. Já se hrozně nerad mýlím, ale na druhou stranu víte, že na světě, když je jakýkoliv názor, tak proti němu existuje protinázor. A nejhorší reakce na existenci dvou názorů, kteří jsou si protikladní, je, každý máte svůj díl pravdy. Protože prostě většinou to nebývá pravda vůbec. Jeden z těch názorů může být pravdivý, druhý nemusí být pravdivý. Oba můžou být pravdivý a nevylučovat se, nebo naopak, jako oba můžou být nepravdivý. Nejhorší ze všeho potom je, když člověk se dostane do přímého sporu a začne to brát příliš osobně. Další slide. Naštěstí teda začínají vznikat různý takový spolky, různý akce, ty se zabývají kritickým myšlením. A já jsem na jedné takovýhle akci byl, protože jsem tam poměrně dost dlouho. Tím berte prosím za to, že je to nereprezentativní vzorek, jenom na jedné akci jsem byl, nebyl jsem na všech. A další slide. Přišel jsem na jednu takovou zajímavou věc, a sice, že většina těch mluvčích tam vlastně vyprávěla o tom, jak se nemýlit. A mimo jiný tam jako z těch lidí, co jsem vytáhnul takový perly, jako co to teda je, jak poznají, že to mají ten správný názor, tak čtu pouze vědecké, můžete si doplnit recenzované nebo impaktované časopisy. Jo, věřím názorům důvěryhodných lidí, že to je jako ten způsob, nebo řídím se citem, dokonce tam bylo. A samozřejmě padly takový perly, i když pravda je v kuloárech, no vím to, jsem, nejsem přece blbej. Jo. A já vám ukážu, že člověk nemusí být vůbec blbej, aby se opravdu mýlil. Já se všichni mýlit budem. Další. Dokonce bych řekl, že omyl je nejenom nevyhnutelný, ale je přímo nutný. A jedna z těch věcí, která mi na tomhle tom vadí, je, že my máme jediný prostor, ve kterém se můžeme bavit tak, aby ten omyl neměl následky. A to je diskuze. Jakmile to začneme uvádět do praxe a mýlíme se, tak je to katastrofa. Jakmile si zaměníte, uděláte smaženici místo z žampionu z mochomorek zelených, tak prostě máte jistý, že ten omyl zaplatíte. Ale dokud je to jenom v úrovni diskuze, tak vlastně ten trest je minimální za to. Takže mě na tomhle tom vadí ve chvíli, kdy bývají ostrakizovaný lidi za to, že se mýlí v diskuzi, tak je to vlastně hrozně kontraproduktivní, protože se všichni bojí se mýlit. Nicméně, za to, že jste přišli, tak vám na konci prozradím návod, jak se nikdy v životě nemýlit. Další. Na Wikipedii, to jsem schválně opsal, nepředpokládám, že to přečtete. Je to strašlivý. To je jako snaha definovat nějak názor. Prosím další. Já bych to trošičku zjednodušil, že názor je v podstatě tvrzení, který přijmeme za svý. My ho bereme jako předpoklad a chováme se podle toho, vyvozujeme z toho nějaké další myšlenky a prostě tak jednáme. A chápeme ho trošku jako součást sebe, což je trochu problém. Pak vznikají na internetu takové ty krásné věci, jako kdo máte tento názor, tak okamžitě odpuste moji skupinu. V tu chvíli si kolem sebe uděláte takový nádherný akvárko lidí, kteří mají úplně stejný názor a navzájem se všichni budou těsně podporovat. Bude to totálně o ničem. A kdybyste se i úplně všichni mýlili, tak prostě to nikdy nemůžete zjistit. Ty důvody, proč se většinou mýlíme, tak první takový důvod je nedostatek informací. Druhý je instinktivní úsudek a další je předpojatost, roztržitost, přání. Můžete jich mít spoustu, většinou jsou přímo osobní, můžeme pokračovat. A takový hezký kýč v psychologii, no spíš na internetu, než v takový internetové psychologii, je Dunning-Kruger efekt. Ten byl totiž interpretovaný často za poslední dobu tím, jako no, ty debilové, ty se chovají podle tohohle z toho, a my chytrý, my víme, že nevíme všechno. Prosím vás, není to pravda. Efekt bleskového experta je obecně lidský a jsme k němu náchylní úplně všichni. Zvlášť v oblastech, kterým moc nerozumíme. To znamená, jakmile vyjdeme z nějakého okruhu, kde jsme si naprosto jistí, tak máme tendenci, jakmile máme nějaký základní data, okamžitě jednat jako experti. Teprve potom, když zjistíme, že to není tak jednoduchý, tak okamžitě jako spouzáváme do toho, aha, ono to vlastně není. Ale to trvá nějakou dobu a člověk si musí připustit, že jako tím, že si o tom přečet jeden článek v časopise, tak o tom neví všechno.
Další. Já bych jenom na tomhle jsem chtěl ukázat, že ty lidi, kteří se dopouštějí neuvěřitelných věcí, nemusí být nutně úplně blbí, i když ten výsledek může být úplně fantastický. Tohle je případ, kdy jeden pán na konci 19. století namaloval takovouhle krásnou placatou zemi, která je čtvercová a prostě zakomponoval do toho různý zajímavé věci, aby třeba nebylo vidět slunce na druhé straně země, jo, tak tam je ten vrcholový středový pahorek. Tadyhle na úplně na straně od vás, teda vpravo, je vidět, jak lidi se držejí kulatý země a vlejou za ní, což je mimochodem obrázek, který jsem v nedávné době ve velmi podobně viděl, tuším, u nějakého muslimského učence zrovna. Ale evidentně ten člověk měl trošku představu o tom, jak vypadá třeba projekce, a ten člověk nebyl hloupej, nebo respektive pokud chápem hloupost tak, že hloupost je jako být zabedněný vůči určitému druhu informací, tak hloupej byl. Ale určitě nějakou inteligenci měl, protože vytvořit takovouhle mapu znamená, že ten člověk má nějakou představu, jako jak ty věci jsou promítané a jak to funguje. Takže my se dostáváme k tomu, že i člověk, který je relativně vzdělaný, nám může napáchat nějakou takovouhle šílenost. Další. Co se týká těch vědeckých časopisů, tak já bych připomněl dva takové hezké momenty, které ukazovaly, že do časopisů se dostane občas kde co. To je případ Sokalovy aféry a případ Bohannonova testu. V obou případech to bylo velmi podobné. V podstatě šlo o to, že byly do vědeckých časopisů nabízeny články, které nedávaly vůbec žádný smysl. V tom druhém případě je přímo psal generátor prostě textu. A bylo tam poměrně dost časopisů, který to přijali, i těch, který bývají považovaný za jako velice vážený. Kromě toho samozřejmě i věci se mýlí a samozřejmě i věci mají tendenci vysvětlovat věci tak, aby se to hodilo jim, to znamená, občas se dopouštějí chyb ani si, nebo zkreslení, ani si toho jsou vědomí. Další. Tohle je příklad na to, proč se mýlíme. Je to hodně zjednodušený, pravděpodobně to znáte, kolovalo to xkrát Facebookem. Je tam příklad, pingpongová pálka a míček stojí dohromady 110 korun. Pálka je o 100 korun dražší než míček, kolik stojí samotná pálka. Většina lidí instinktivně řekne, že samotná pálka stojí stovku. Jo, jako doufám, že mezi vámi je víc lidí, kteří si uvědomí, že je potřeba odečíst rozdíl a vydělit, ale v podstatě instinktivní úsudek nám říká, no tak je to bez té stovky, tak stojí prostě, míček stojí 10 korun a pálka stojí stovku. Jo, v rámci našich chyb je to vlastně přípustný, protože na 5 korun přijde zase jako tak vážná věc, ale reálně je to špatně. Další. Krásný případ na instinktivní uvažování nebo na instinktivní reakci, která je totálně zavádějící, je letadlo na běžícím pásu. To je příklad, který publikovali před lety, to publikoval Technet, ale jinak to oběhlo všude možně. To znamená, stojí vám letadlo na běžícím pásu a snaží se vzlítnout. A ten běžící pás běží proti němu hrozně rychle a prostě čím rychleji se snaží to letadlo vzlítnout, tak tím rychleji vlastně vyrovnává ten pás, ten běh. A teďka bylo o to, jako jestli to letadlo vzlítne nebo ne. Instinkt nám říká, že nevzlítne, protože jsme zvyklí na auta. A prostě, když se auto postaví na běžící pás a běžící pás bude běžet proti němu, tak bude stát. No, samozřejmě, že je to špatně. Že? Další takovou zmíněnou to je roztržitost. Co je to roztržitost? Roztržitost znamená, že se soustředíte na jednu věc a přehlédnete jinou důležitou věc. Jinou důležitou okolnost. Já to teďka trošku, pardon. Jo. Tady to nevidíte. To mě trošku mrzí. Zase je to příklad úplně klasický. Máte nějaké sčítání koníku a podkov v tomhle případě, který vám zastupují čísla. Princip toho, na čem je založený ten omyl, je, že člověk se velmi soustředí na to, co představuje podkova, co představuje kůň, a zapomene, že násobení se dělá vždycky předtím, než se sčítá. Jo? Je to typický případ roztržitosti, kdy vy se prostě soustředíte na jednu věc a zapomenete na úplně elementární věc, která se učí na základní škole. Dále. Jak taková roztržitost ještě třeba může fungovat, ukazuje test, který byl provedený právě s krabičkou připínáčku a svíček. Je to
velmi oblíbený test. V podstatě dáte skupině za úkol, aby na zeď připevnila svíčku. A dáte jí k tomu krabičku připínáčku. Ty lidi jako nějakou dobu tam něco dělají, pak přijdou na to, že těma připínáčkama přímo připíchnout tu svíčku na zeď nejde. Pokusí se jí namačkat a přilepit třeba, vohnout a tak, taky to nedrží. Jo. A pak přijdou na to, že když vysypou ty napínáčky a připíchnou tam tu krabičku a do toho postaví tu svíčku, takže to držet bude. Když těm lidem dáte motivaci, to znamená, řeknete jim, proti vám soutěží skupina, která má ten samý úkol, a ta z vás, která to vyřeší dřív, dostane finanční odměnu, tak se ten čas prodlouží. Jo, protože ten člověk se dostává do stresu a v tu chvíli jo, vlastně myslí na něco jiného. Je to úplně stejné jako to ostatní, akorát pro nás je to totálně neintuitivní. To, co člověka na tom celém překvapí, je, že každá ta věc má nějaké řešení. Dobře, má řešení. A teď se vracím k tomu příkladu s tím letadlem. Ve chvíli, kdy je řečená ta věta, co je tady nahoře, že letadlo bez problémů vzletne, protože se vrtule opírá o vzduch, tak podle mě není co dál řešit. Ne tak podle lidí, protože to, co tady dole nevidíte, je, že potom po té odpovědi přišlo na 4000 příspěvků, které kritizovali zadání. Jo? Prostě lidi nechtějí uvěřit tomu, že se mýlili a snaží se svést ten svůj problém na někoho jiného. Je to normální, je to věc vlastně nějaký osobní obrany, obrany ega. Tohle to je test, který hrozně rádi používají někteří filozofové, experimentální, ze začátku, pak ho začnou nenávidět. Jo? A pro mě teda není důležitý ten samotný test, pro mě je důležitý, že z tohle testu nikdy nemůžete vít tak, abyste byli ten hodný člověk, protože vždycky přejedete tramvaj člověka. Kouzlo těchto z těch věcí je, že vy máte vlastně ty rozhodování dvě. Jo? To první rozhodování je, jestli to vůbec budete řešit. A tohle rozhodování máte ale v každý diskuzi. To znamená, na začátku každý diskuze, nebo na začátku diskuze o každém problému, se vlastně rozhodujete, jestli vůbec chcete připustit, že se mýlíte, nebo prostě, že budete vypadat špatně. Jo? Ten princip je jednoduchý, prostě z toho utečete. Že jo? V tomhle případě se vymluvíte na něco, v těch ostatních prostě máte něco prapodivného. V žádném případě samozřejmě neřeknete, já si chci připadat dobře, a proto vám na to neodpovím. Ale ta diskuze má samozřejmě smysl jenom v okamžiku, kdy si připustíte, že prostě pro vás je ten výsledek té diskuze důležitější, než to, jak si potom budete připadat. Ono potom ve skutečnosti si nebudete připadat hůř, protože jste si to přiznali na začátku. Takže základní přístup k tomu, jak posoudit cizí názor, je nejenom říct tomu člověku o ten samotný názor, ale říct mu o to, jak k tomu názoru dospěl. Protože teprve pak si můžete udělat představu o tom, jestli ten názor má nebo nemá smysl, jestli o co se vůbec opírá. Posuzují se tři takové věci. Ta první je plnost a vnitřní konzistence, to znamená, ten názor by neměl mít vnitřní části, které jsou spolu navzájem v rozporu, neměl by mít části, které tam přebývají nebo naopak chybí. Jo? Když mám argumentaci, že pokud všecko má nějaký počátek, tak úplně všecko má nějaký počátek a proto Bůh, tak mezi tím je schod, který je naprosto nezdůvodnitelný, protože počátek nerovná se jako tenhle ten závěr. Jo, a těchto z těch podobných příkladů, kdy tam máte podobný schod, že vám tam kus té argumentace chybí, je spousta. Zrovna tak máte spoustu příkladů, kde je uvnitř té argumentace vsunuto něco, co je považováno za relativně důležitý, ale ve skutečnosti to nemá vliv. Což mimochodem je jedna z věcí, kterou se zabývá taky skeptická výzva, protože spousta astrologických předpovědí a spousta věžteb je postavená přesně na tom, že tam přebývá nějaký prvek, který když vypustíte, tak ve skutečnosti to bude fungovat dál. Ta druhá věc je, že si musíte ověřit, že to tvrzení dává smysl. To tvrzení dává smysl, pokud existují důvody, proč by mělo platit, ale taky důvody, které pokud se vyskytnou, tak to znamená, že neplatí. Je to poměrně jednoduchá věc, ale v realitě to občas bývá trošičku komplikovanější.
Nicméně pokud tam tohle zdůvodnění není, tak to tvrzení není samo o sobě v pořádku. No a kdybyste měli nejkrásnější model, jako viděl jsem nádherný astrologický takový přístupy o tom, jako jak, co se dá vyvěštit a tak. Ale on byl v rozporu s realitou. To znamená, ve skutečnosti jako máte něco, co vám něco věští, ale ono to s realitou nesouvisí. Tak to prostě není pravda. Jo, jako měli jsme nádhernou teorii éteru, že jo? Měli jsme jako spoustu předešlých hypotéz, v podstatě oni to byly spíš hypotézy, které se tenkrát snažili něco vysvětlit, ale nakonec se ukázalo, že to nevysvětlují. A to je přesně ta souvislost s tou realitou. My si to musíme vždycky ověřit. Jsou disciplíny, ve kterých se to nedělá, jako třeba matematika, ale i tam je to trošičku jinak. Tohle to celé, co se vám teďka řekl, má v podstatě jeden samozřejmě trik. Když posuzujete cizí názor, tak nemáte obranu ega. Jo? Protože cizí člověk nejste vy a jeho názor si klidně můžete dovolit posuzovat. Je docela dobrý si uvědomit potom, že ten člověk proti vám je úplně ve stejné pozici. To znamená, pro nás je nejdůležitější ten člověk, který s náma nesouhlasí. Ten, co s náma souhlasí, nám už neříká nic novýho. A občas jsou na to takové hezké hry, kdy můžete, třeba jedna z nich je, že si vyměníte role. Jo, a každý obhajujete vlastně názor toho svého oponenta, čímž dokazujete, že jste pochopili, o co v něm jde. Nebo je možnost, pokud nemáte proti sobě vysloveně člověka, který by s váma byl takhle v rozporu, tak zvolit takzvaného ďáblova advokáta, což je člověk, který hledá prostě na vaší práci chyby. Ve vědě je to, tuším, také podobné. Tak. Já jsem vám na začátku slíbil ten způsob, jak nikdy v životě se nemýlit. Existuje. Lžete. Pokud budete od začátku do konce lhát, nikdy se nebudete mýlit. Tohle je bohužel jediný způsob, jak se vyhnout omylu. A já ho nikomu nedoporučuji. Takže na závěr bych se rozloučil tady, a já to budu muset přečíst takhle, protože já jsem neměl tušení, jak to bude tady spořádaný. Bertrandem Russellem, který říká, když studujete jakýkoliv obor nebo přemýšlíte nad nějakou filozofií, ptejte se sami sebe na to, jaká jsou fakta a jakou pravdu sebou nesou. Nikdy si nedovolte být odkloněni tím, čemu byste chtěli věřit, ani tím, co byste považovali za vhodné, aby tomu lidé věřili. Tak a to je všechno. Děkuju.